Zdravím všechny motorkáře. Je krásný letní večer a mě se ještě nechce zvum. Takže vám ještě zkusím říct něco o tom, co si myslím o motorkových interkomech, který jsou velmi populární, zvlášť když se jede ve dvou a více. Někdy i samozřejmě, když se jede s nějakým spolujezdcem. Asi nemá smysl mluvit o tom, jaký interkomy mají výhody. To si každý dokáže vydedukovat sám selským rozumem. Bez pochyby je to skvělá věc, která velmi zpříjemňuje cestování. Já bych především chtěl mluvit o tom, co se mi přihodilo a co vnímám jako věc, která může potenciálně přihodit rizikovou situaci, protože to se právě stalo mně. Protože když se jede ve skupině nebo i klidně ve dvou, kecá se přes interkom, tak zcela přirozeně při předjíždění lidi mají, nebo ty vaši spolujezdci, který už stihli předjet, tak mají tendenci, a je to určitě správně, vás upozornit na případný hrozící nebezpečí, protijedoucí auto. Většinou se hlásí takové ty věci, jako že tam je volno, že můžeš a podobně. A mně se v určitým stádiu mýho ježdění stalo, že jsem měl tendence tomu dotyčnímu, byť to byl jeden z mých nejlepších kamarádů a nemyslel to zle, tak jsem měl tendence mu věřit v tom, co říká. To znamená, zahlásil, že můžu jet, já jsem tam pořádně neviděl, tak jsem prostě jel. A skončilo to tak, že jsem dělal předjížděcí manévr tak, že jedno auto jsem měl zprava a druhý jsem měl v protisměru. Naštěstí tam bylo hodně místa, já jsem v té době měl najeto pár kilometrů. Tahle ta věc mě opravdu řádně vyškolila v tom, že je třeba se řídit pravidlem, nikdy nikomu nevěř, a vždycky spolehej pouze na svůj vlastní úsudek a odhad. A zvlášť to platí právě v těch situacích, kdy člověk jede s pár klukama a zájemně jste propojený přes interkomy. Protože ti vaši spolujezdci to 100% nemyslí špatně, to už by bylo opravdu drsný, kdyby to mysleli, že mysleli zlomyslně. Ale z úplně jednoduchého důvodu prostě podcení situaci, neodhadnou rychlost protijedoucího auta, neodhadnou rychlost toho, který předjíždějí. Spousta těch řidičů motorkáře bere jako výzvu, takže při předjíždění ještě přidají. No a ten, co předjíždí jako druhý nebo jako třetí a důvěřuje, tak se může právě dostat do téhletý riskantní situace, kdy s tím autem v lepším případě, s tím protijedoucím autem v lepším případě potká bok po boku, v tom horším případě se s tím potká čelně, anebo nestihne zajet najet do zatáčky tou správnou rychlostí a přivodí si opět nějakou rizikovou situaci. Víš, třeba to, že v té zatáčce bude bordel nebo nějaký pomalu jedoucí traktor a podobně. Takže interkomy veskrze skvělá věc. Při jízdě se dá kecat o čemkoliv, ale určitě bych silně nedoporučoval spoléhat se na hlášky typu máš to před sebou čistý, nebo můžeš, anebo podobně. A nebo je brát potaz, ale
přesto se nepustí do žádného manévru, dokud člověk nemá jasný přehled o situaci. Takže tolik téma interkomy, opět velmi krátký video ze silničky tady na Plzni severu. Kdo chce, odebírejte, hlavně všichni jezděte a nechávejte motorky v garáži a kolama dolů. Čau.